Všechno vám uvádím pokračování, můžeme začít. Čau, kámočko, ahoj, jak se máš? Konečně jsem se dostal z toho vězení, tam jsem strávil 50 let. Tady je ta Anabel. Ahoj Anabel, já už jsem hodný, tak. A já tě miluju. Já mám Batmana. Aha, a kde je teď Batman? Doma? Čau, lásko. Čau. Joker! Šup do koulí.